Jo, nacházím se kdesi v nějakém táboře. A tady to je moje GPS, jenže už... Jo, to mě nevím, kam bych se měl vydat. To zase je fakt. No, nic. Uvidíme, kam pojdem. Uvidíme to, až máme ičky, jen to se nezměnilo. Tady máme akorát nějakou tendenc. Takže si vytáhneme. Poňku. Jo. Tak. Dajím se. Dáme jedničku, nebo je blbost, okej. Takže ahoj lidičky, já vás vítám. Tady, abych nezačínal přímo v táboře, tak se koukám na svůj krok, na svoje vybavení, protože mám hladničku najelený. Tak. Tak, před chvíli jsem zmerčil jelena. Stopy se pořád klepou jako předtím. Já bych si měl lehnout, že jo. Tak. No. To bude ale asi moc nadlouho. Daleko hled jsem si dal na 4. Co bych vám o této hře řekl, tak to je, že jak jsem se zmínil, tak Alfa už vyšla před X rokama, když, no je to, tohle je 2004 Antr. A já jsem se obnovovat starý účet jako jezdec 12, když to tady inventář. No, tak nic, tady to není. Na jednice jsem si dal loveckou zbraň. Doufám, že něco ulovím. Teď jsem si taky ztratil stopy. K sakru. Takové divné. No. Tak se podíváme na nějaký ty buggy. Buggy je Arizona, humpovina. Snad jdu správně. Já už zahýbám úplně někam jinam, než mám jít. Dobrý. No a když vyplačím Milena, tak vyplačím Milena. Je nějak divně. Jo, já jsem vám chtěl ukázat, jestli se dá procházet přes stromy. A to jdu dopředu. Tak jak to dopředu? Teď se nemůžu otočit. Proč chodíš do strany? Je divné. Nějaké v dvojkou by mělo jít se podívat na sebe, ale to jaksi nejde. A kde pak se je šílené? Nemůžu jít do strany, co to je za blbost? Aha. Jo, takhle. Ty značky jsem si nevšiml. Tak jo, teď se jdeme podívat na ty široké větve. Jestli vůbec lze procházet. No. Hele. Tady je někde jelen, tak to bych měl skrčit se. Hladničku. Tady nalákám a slyším zhruba. Tam šel. Ten šel někam nahoru, ok. Jinak jak se dalo předpokládat, tak tady se stromy hejbou, jak by měly, podle větru, ale tam tábora, třeba tam ty vysnáče, to se nezměnilo vůbec. Já vůbec ani nevím, o čem mám, no, mluvit výjimečně. Takže počkat, jak byla ta stopa, no nic, co postavím, postav se, jo, běžíme. Samozřejmě chce to trpělivost a chce to i snahu, jo, spousta chyb tady, ale to je asi normální. Přes tenhle zrovna. Většina stromů se dá normálně proběhnout. Jo. To vidíte. Takže kam to směřuju? Já zahýbám úplně kam jinam na naměřice. Koza.
trošku o 5 stupňů. Snad ulovím nějakého jelena. What? Smutek. Jo, to je to jeho dupání. Ozvi se ještě jednou. Jsi. Ale tamhle. Zkusíme ulovit jelena teda. Ještě pět. Jo, tady máme svůj krásný fotoaparát. Značky Nanon. Nebo Humpoven. K sakru. To bylo blízko. Ja, střelit motýla tyhle do pera. To bych chtělo. Vidíte tu krásnou duhu. Lehni. A budeme poslouchat. Jo, ona to dělá ty stopy tam. Jo. Ty. Když ho skolím na jednu ránu. Nesou. Tyhle ty stopy skoro nejsou vidět. Ale tohle je něco jiného. Co by to mohlo být? Šlo kam? Tady. Já už nevidím. Co se postavit. Ano. No nic, já se přihlásím, až budu na tomhle místě. Snad tam budou nějaké informace. Jo, tady můžete vidět, že to je starý mlínek. Hraju to v singláči. A snad tam doběhnu do 5 minut. Tady to budete mít mžiku. Kuku roku. A díky za každý odběr, i když se videa nedaří občas, to se stává, to k tomu všemu patří. Takže jsem zpět, beru si pušku, tak vem si tu pušku, nebo ji ztratím. Srnu, laň. A zkusíme ji sundat na jednu ránu. To je hezky. Tyjo, já jenom škrábnu. No už je fuč. Ale krvácí. Dobře, jak si tam doběhnem. Snad ji dostanu. Radši si lehnu, abych to nepokalil. Zrovna začalo pršet, to je úterní marot. Marot Brande. Tak. A už jsem velice blízko. A nekecejte, já ji sundal, to je paráda. Takže úspěšný lov. Co z toho budu mít? Nakonec zemřela na hlad stezka, ale to vůbec nevadí. A co s tím mám jako dělat? Jo, vyfotit si, že? Tak jo. Usměj se ze zadku. Tak. Můžu si k tomu kleknout. Dokonce i lehnout, ne? Ne? Já se to nějak zumovat. Bylo mi ctí tě potkat, ale když děti mají hlad a nemůžou žrát jenom kuře.
Nemůžete fotit, dokud se ne... do háje. Neodešle. Nový snímek. No, nevadí, no. Takže... necháme to tady zajícům, myslivcům, nebo... Mě by zajímalo spíš, kam se mi trefil. Jsem to dostala přímo do hlavy. Ne. No. O, do krku. Jo, rychle vykrvácení. Srdce. Tady prošlo krkem a ona umřela. Jo. Dobré. Takže foťák. Musíme foťák. Foťák. Tak už se to odeslalo, že jo. Jo. To chci lehnout. Lehni. No. Ještě kousek zpátky. Já nejsem teda fotograf od Mattela. Tak, ok. To bychom měli. A můžeme pokračovat v cestě tam, kam jsem běžel. Jak vidíte, tak nábojů mám míň, protože jsem jen tak střílel na střelnici a v táboře. A tam jsem netrefil žádnou kachnu, oni tomu říkají takový ty talíře. Bych netrefil ani možná toho ptáka. Tak jo. Na kachny nejsem. Hele, pusa. Aha. Asi jsem ji zasáhl, ale možná po větru. No. Jen tady kličku jako pilec. Ladničku. Zasáh, to prd. Tady jsou další stopy, lidičky. Doufám, že se moc nenudíte, protože to by byla velice velká škoda. Odhaduju, že šla tam. Ne, sem. To jsou jiný. Počkat, jak já to mám poznat? Ne. Jo, to tady dopředu. No tak. Zkusíme tady. Tady jsou další. A jak jsou tři, tak bych měl asi zpomalit a rozhlídnout se, jestli tady vůbec něco bude. Cupy, cupy. Počkej, papagaj. Ha. Tady mohlo jít. Bažant je sice lákavá kořist, ale je jeho členství, aha. Jo, já jsem teprve v nulové fázi. Kde by ty stopy? Běžela tudy, tak, ok. Pane Bažant. A kdybych ho zabil, co by se stalo? Já si pamatuju, že když jsem hrál tu alfa verzi, abych se rozkecal, buky. Čuchnem k ním plně zblízka, tak lehni. Do guláše. Pro romskou komunitu by se to taky nehodilo. Tak jo, jdeme dále. Byly ty buky. No, teď se musím rozhodnout, kam běžet. Pane Bažante. Já jsem. Už jsem blízko. Že jo. Ježiš, to jsou ptáci. Já nechci ptáka. To je fakt jako pilec, ok. Takže tohle bude bažant, tohle bude koza. Pane koza. Vidíte nějakou stopu, lidi? Jo, takže jsem. Jsou strašné zvuky. Tak zachrastu. No.
Pěle, musím být blízko. Musím ale radši kakat. To bude někde tady. Kozana. Měl spíš jít daleko, ale... To není. Tady jsou další stopy. Takhle. Radši podívám dalekohledem, aby jsme to spolu všichni viděli. Jaký jsem já marný lovec. Okej. Kde jsou stopy? Běžela. Běžela tam? No jasně. Ale stopař jsem docela slušnej, to se musí nechat. Kde pak seš? Vypadá, když koukám z ponorky. Dobrý. Říkám, že jsem to zase zaběh. No, běžím k tomu místu, okej. Nechci se plazit. A, žeby? Ukáž. Ježíš, to jsou... Televizní vysílač, žeby. Sice toho zvládli pašíci dost, i možná ženy. Programátorka, víte, jak by to vypadalo? Já bych ji naprogramoval a ona by mě vyprogramovala při noční službě. Tak by to asi zřejmě vypadalo. A tohle je co? To je kachna. Není. Byla slušná vzdálenost, jak jsem sejmul tu srnu. Jo. To je takových stop a já nemám licenci. Ne, blbá stopa. Byl ten králík, ne? Ok. Ty stopy jsou takový mizerný, ne? Dobře. Tohle vypadá, že by mohlo něco být, ale tam nepůjdu. Jak se takhle hejbe ta tráva, tak ani nevím vůbec, jestli jdu po správném směru větru, aby mě necítilo to zvíře, jestli to tady vůbec funguje. Což je fakt, je to jaksi nebylo dopilovaný. What the fuck? Dívat, ten zadupal. Takže jo, jestli já se teda omlouvám za to, že to je takové nutnější, ale u téhle hry prostě musíte stopovat, hledat a poslouchat. Já se zase odmlčím a doufám, že už jste to vydrželi až sem. A za chvilku, až se dostanu vážně na tamhle ten bod, pokud nepotkám srnu nebo jelena, tak se prostě zase vrátím. Takže reklama. Takže já jsem tady a ještě na tom místě sice nejsem, ale není to daleko. Je to asi tak půl minuty, že bych tam teoreticky měl doběhnout. Pokud... Jo. Pokud zase nezahnu někam jinam. Jelena jsem teda zaslech, nebo jsme zaslechli. A sjedeme po prdeli holou skálu. A tímto se s váma vlastně já rozloučím. Jo, já bych musel přes tu roklinu. No, tak já se s váma rozloučím a zase do příštích videích lepších. Tohle to se podle mě akorát vydařilo, že jsem sundal tu srnu. Vidíme, jestli to vůbec přežije, mě to zajímá. No, tak ne, no. Stiskni E pro ošetření. No. Nedostatek lékárniček. OK, rychlé cestování. Tak. Takže pokud se vám to aspoň trošku líbilo, budu velice rád, když mi dáte like.
či odběr, ale do ničeho vás nenutím. Aspoň to dokoukejte do konce a děkuji za všechno. Podívejte se i Nudíme se spolu, to je pro vaše miláčky, mobily, tablety a tamhlety a tyhle a všechno. Takže humpovina, maseřina, buřtení, čau, hezký den nebo večer, to je na vás. Pozvěte svoji přítelkyni třeba na lahváče, ať vidí, jaký jste gentleman.